Tak vážení a milí posluchači Studia Berlín Svobodného rádia, vítám vás u pravidelného pátečního vysílání. Dnes budeme hovořit o tématu, které se týká naprosto, ale naprosto každého z nás a které si netroufají minimálně alespoň v Německu žádné politické strany před volbami otevřít. Tím tématem je drastické zdražení pohonných hmot, plynu a energií. Zdražení těchto komodit je v příštím roce naprosto nevyhnutelné. Ve vzduchu ovšem visí otazník, jakým způsobem ho chtějí po volbách řešit jak v Německu, tak v České republice vítězné politické strany. O tom si dnes budu opět povídat s mým pravidelným hostem Jirkou Fronikem, kterého vítám po Skypeu. Jirko, zdravím tě, ahoj. Ahoj, hezký večer. Tak, spojení nám funguje výborně. Na studiovém telefonu 605 760 791 se po celý čas vysílání těšíme samozřejmě i na vaše SMS-kové dotazy. No a po 20. hodině, pardon, na 15. minutě i na vaše telefonáty. Tak my začneme situací, která je aktuální a o které se zmiňuje i český mainstream, a to je situace týkající se ve Velké Británii. Mimo jiné i německý deník Welt přinesl velmi znepokojivou zprávu, která se v příštím roce samozřejmě dotkne i občanů v České republice. Než se k té zprávě ale dostaneme, nebo si ji teda lépe řečeno připomeneme, tak dám prostor tentokrát Jirkovi Froňkovi, protože ten o Velké Británii má připravený v podstatě na dnešek svůj materiál. Jirko, já ti předávám slovo. Jo, děkuji. Vzhledem tomu, že se často inspirujeme teda z západu, tak jsme se inspirovali tentokrát v Británii, abychom věděli teda, co nás čeká a nemine. Neblbne to? Ne, v pohodě. A, jo, dobře, takže v posledních týdnech prudce zrostly ceny plynu a velkoobchodní ceny více než na které byly na začátku roku. Analytici připisují prudce rostoucí ceny bouři faktorů, včetně vyčerpaných evropských akcí povleklé země. Opožděná reakce ze strany domácí nižší dodávky plynu z Ruska, silná poptávka po skapalněném zemní plynu z Asie a Latinské Ameriky. Tuto turbulenci na globálních trzích s plynem ještě umocnil požár na hlavním podmořském elektrickém kabelu mezi Spojeným královstvím a Francií, který snížil tak dovoz energie z kontinentální Evropy. Kromě dodavatelů energie se ekonomikou plní i rostoucí cena plynu. Zasahuje v podstatě vše. Od zemědělství přes výrobu potravin až po výrobu oceli a nebo i z cenných nealkoholických Zatímco však tržní podmínky jistě vytvořily nové výzvy pro britské dodávky energie, ne všechno lze přistoupit smůle. V skutečnosti se britská energetická krize už desítky let stále produkuje. Po privatizaci plynárenského a elektroenergetického sektoru vládou vedenou Thatcherovou v 80. letech se nelze divit. Postupem času se Británie stala stále závislější na plynu, který potřebuje. Dnes 86% britských domácností používá plyn vytápění a více než třetina dodávek elektřiny pochází právě z plynových elektráren. V polovině 20.
polovině tady došlo vlastně z důsledku toho, že se změnila vlastně koncepce vlastně energii v Británii, tak ta se stává stále více závislejší na dovozu plynu. V roce 2020 Británie dovezla přibližně polovinu svého plynu, aby vyplnila poptávku. Většinou to bylo plynovodem z Norska, Nizozemska, Belgie. Zbytek dovezli od vodě ve formě zkapalněného plynu USA anebo Ruska. Jirko, já tě jenom poprosím, promiň, že tě přerušuju. Ono je přece jenom to spojení trošičku přerušovaný. Já si myslím, že je tam nějaký trošku problém s internetem. Možná, jestli tam nemáš nějakou řekněme, slabší signál nebo něco, zkus se na to, když tak prosím tebe, potom mrknout. Já jsem teda dobrý, jo, akorát ono je fakt, že já se slyším jakoby třikrát, mě to vyrušuje, víš. Aha, jo. Tak to by si neměl. Jo, takže... Dobře, máš mě puštěnýho na bednách nebo na sluchátkách? Na bednách. Jo, tak si ty bedny zkus prosím tebe stáhnout. No, to jsem si stáhl na minimum. Dobře. Dobře, já tě poprosím jenom možná trošku blíž k tomu mikrofonu, jestli můžeš, a samozřejmě pokračuj dál. Jo. Nevím, jestli to jde slyšet. Asi teďkon už perfektně. Vzhledem k této závislosti na dováženém plynu se dalo předpokládat, že Británie by silně investovala do skladovací kapacity, aby poskytla takzvanou národní rezervu proti tržním přesům. Největší sklad v zemi zařízení Roke u pobřeží Yorkshire, které dříve představovalo 75% veškerého národního zásobníku plynu, který však byl v roce 2017 uzavřen. Dnes Spojené království drží méně než 1% vloženého plynu. Skladovací kapacity zanechal britské dodávky plynu na milost a nemilost globálním trhům, přičemž bylo k dispozici jen málo nástrojů ke zmírnění dopadu budoucího štěku z dodávky. To je hlavní důvod, proč Británie patří nejhůře postiženým zemím z rostoucích cen. Je závislejší na plynu pro výrobu elektřiny než většina ostatních zemí a jejich nedostatečná skladovací kapacita znamená, že je zvláště zranitelná vůči náhlým cenovým výkyvům. Zoufalé snaze zacelit část výpadku elektřiny v posledních týdnech Velká Británie dočasně až havila své uhelné elektrárny. Ano, tu nejšpinavější ze všech paliv. S kapacitou uhlí však může zásobovat jen asi 2% britských energetických potřeb. Bezprostřední krizi může Británie udělat jen málo to, aby unikla zpátky prudce rostoucích cen plynu. Zranitelnost Británie vůči globálním šokům v dodávkách ještě umocňuje roztříštěný energetický systém, který se v posledních desetiletích vyvíjel, když se vlády a regulátoři snažili do tohoto systému vést takzvaně více konkurence tržních pobídek. V praxi je však se v tomto odvětví buď do značné míry iluzorní, nebo postavená na stále křehčích základech. Jakmile je energie vyrobená, je přepravována po celé zemi
do domácností a podniků prostřednictvím britských přenosových a distribučních sítí. Od privatizace jsou tyto sítě vlastněny a spravovány souborem korporací, které jsou soukromé vlastnictví, včetně National Grid na vnitrostátní úrovni. Totiž přirozené monopoly bez konkurentů jsou jedinou ochranou, která chrání zákazníky před vykořisťovatelskými praktikami. Průmyslovým regulátorem je Ofgem. V posledních letech však byl tento regulační orgán kritizován za to, že neudržuje síťové poplatky pod kontrolou. Studie odhalila, že zákazníci platí přibližně o 1 miliardu liber více ročně, než lze rozumně ospravedlnit, což těmto provozovatelům sítí umožňuje poměrně výrazně vytvářet zisky. Další studie, provedená oddělením pro energetickou a klimatickou zpravodajskou činnost, odhalila, že přibližně 1/3 příjmů regionálních provozovatelů sítí byla realizována jako zisk a nejméně polovina z toho byla že náklady na síť tvoří více než čtvrtinu účtů za plyn a elektřinu, jsou náklady na energii v Británii vyšší než v mnoha jiných evropských zemích. Jakmile energie opustí distribuční síť, prodává se domácnostem a podnikům prostřednictvím maloobchodních společností. Tyto společnosti nakupují energii z velkoobchodního trhu a soutěží mezi sebou, aby ji prodali koncovým zákazníkům a nabízeli různé tarify a platební možnosti. Je to v podstatě úplně ten stejný model, který se provozuje po celé Evropě, možná i po celém světě. Jejich obchodní model závisí na jejich schopnosti prodávat energii zákazníkům za co nejvyšší cenu a přihlédnout k nějaký, řekněme, racionální výši, nebojují na velkoobchodních trzích. Právě zde rostoucí ceny plynu vytvářejí značné problémy. Po mnoho let po privatizaci ovládali maloobchodní trh. Byl takzvané velké šestky. British Gas, EDF, E.ON, N-Power, Scottish Power, SSE. V reakci na rostoucí kritiku dominantního postavení na trhu a nedostatečnou hospodářskou soutěž však Ofgem v roce 2014 snížil. Co to umožnilo v podstatě vstoupit novým hráčům na trh. Počet dodavatelů se zvýšil z pouhých 12 přibližně na 70. Někteří přijali a některé poměrně i dost riskantní, které je pak nechali zranitelné vůči tržním šokům. Jeden z nich přišel v roce 2020 cenový strop. Ježíku, já se ti omlouvám, že tě zase přerušu, ale bohužel se mi úplně ztrácíš, úplně mi vypadáváš, jo. Takže já tě teďkon přeruším, protože tě poprosím, zkus se když tak odpojit a připojit znova. A potom tě nechám samozřejmě pokračovat, já si na chvilku vezmu slovo. Jo, jestli tě můžu poprosit. Mm-hmm. Jo, jo. Tak mm-hmm. Jo, výborně, děkuji. Díky moc. Takže vážení posluchači, já se omlouvám za tenhle ten technický nedostatek. U Jirky je pravděpodobně slabší signál internetového připojení, takže ten Skype dneska prostě zlobí. Nicméně zkusíme to znova.
Já se dostanu k té takzvané plynové inflaci, protože ta je i pro nás velice zásadní a důležitá. To, co se děje ve Velké Británii, tak se nejpozději v příštím roce totiž to velmi negativně odrazí i v České republice. Já jenom připomenu článek ze středy, který zveřejnil deník Die Welt, který v podstatě trošku stručněji, než se snažil nám tady Jirka vysvětlit, popisoval tu danou situaci. Ve Velké Británii se totiž to ceny plynu od ledna zvýšily o 250%. No a energetické společnosti, o těch, o kterých teď mluvil Jirka naposled, to znamená těch, které vznikly od toho roku 2014, tak většina z nich teda teď krachuje. No a samozřejmě ve Velké Británii hrozí i studená zima. I ve Německu by poskytovatelé měli plánovat právě zvýšení cen a samozřejmě toto zvýšení cen se plánuje, nebo už je v podstatě naplánováno i v České republice. Britové ukazují právě vážné důsledky, které tato takzvaná plynová inflace může mít. Dopady britské plynové krize jsou samozřejmě stále dramatičtější. Pět menších britských dodavatelů energie v podstatě vyhlásilo bankrot. Patří sem například People's Energy nebo Utility Point. Jen v těchto dvou případech je přerušením dodávky plynu postiženo přes 500 000 lidí, 570 tisíc zákazníků. No a spouštěčem těchto bankrotů na trhu jsou rychle rostoucí ceny plynu. Podle průmyslového sdružení Oil and Gas UK jsou nyní velkoobchodní ceny o 250% vyšší než na začátku roku. Jen v srpnu stouply ceny o 70%. Tak a já než budu pokračovat, tak se spojím znovu s Jirkou. Takže Takže se spojím znovu s Jirkou a budeme pokračovat dále. Tak Jirko, slyšíme se? Ano. Tak výborně, teď tě slyším úplně perfektně. Doufám, že ten signál teď bude lepší a to spojení bude i pro posluchače příjemnější. Jo, jako je to dost zvláštní, no. Je to přijde, kdyby někdo mi tady kousal kabely asi, nebo co. Dobře, já teďkon pokračuju dál tedy v tím, co jsem nakousnul a potom ti vrátím zpátky slovo. Průmysloví experti totiž to očekávají, že další bankroty dodavatelů energií povedou k tomu, že do konce září, tedy nyní, přijde o svého dodavatele ve Velké Británii další 1 000 000 domácností. Do konce roku by mohlo zůstat jen 10 ze 70 energetických společností. V podstatě, Jirko, jestli se nemýlím, tak by se ten stav měl vrátit do stavu v tom roce 2014, jak jsi o tom hovořil. Ano. Ano. No jo, a o víkendu bylo potom oznámeno, že Bulb Energy, jeden z 10 největších poskytovatelů, hledá právě další financování. Poskytovatel ztrátových služeb najal dokonce investiční banku, aby prozkoumala všechny možnosti. No a historicky vysoké ceny plynu v současné době zatěžují ekonomiky v celé Evropě. A to je právě ten největší, řekněme, kámen úrazu. Po dlouhé chladné zimě jsou, jak Jirka už zmínil, zásobníky plynu právě poměrně prázdné. Rusko dodává méně plynu než v minulosti. Ceny navíc hýbe poptávka, která vyskočila
po lockdownu v Asii. Podle průmyslových informací připravuje zvýšení cen plynu v Německu právě taktéž řada poskytovatelů. No a samozřejmě my všichni víme, že to, co se děje v Německu, tak se odrazí krásně i v České republice. Velká Británie však byla zasažena touhletou krizí obzvláště tvrdě. U soukromého vytápění je plyn v zemi normou, Jirka to popsal velice podrobně. Plynové elektrárny hrají také důležitou roli při výrobě energie, a to zejména proto, že v posledních měsících neobvykle málo foukalo. A nyní se dostáváme k tomu úžasnému Green Dealu. Málo foukalo a obnovitelné zdroje energie proto hrály jen v těch dodávkách velmi malou roli. Vážný požár, o kterém se Jirka taktéž zmínil, tak ten byl minulý měsíc a navíc zasáhl podmořský kabel do Francie. Velká Británie mohla v případě potřeby získat další elektřinu přes vyrovnávací linku. No. Od uzavření místa u pobřeží Yorkshire před 4 lety byly navíc kapacity skladování plynu extrémně omezené. Podle průmyslového sdružení Gas Infrastructure Europe činí 8,8 terawatthodin. Německo, Francie, Itálie mohou každý sledovat více než 100 terawatthodin. Takže tady je velký varování, že právě i díky nedostatku plynu ty ceny vylítnou. A jak bylo ještě možná, myslím, že Jirka se o tom také zmínil, je ohrožené i zásobování potravinami. Tento vývoj by totiž vážně ohrozil zásobování potravinami, což před čímž varoval Richard Volk, generální ředitel potravinářského Islandu. Takže ta prognóza je velice, řekněme, velice negativní. Česká televize k tomu na Facebooku dneska zveřejnila kratoučký příspěvek. Před britskými čerpacími stanicemi se tvoří dlouhé fronty. Řidiči se obávají nedostatku pohonných hmot. Země se totiž potýká s kritickým nedostatkem řidičů kamionů. Problémy se zásobováním dopadají kromě supermarketu právě třeba na čerpací stanice. Asi 1% z 8300 stanic muselo úplně zavřít, některé další nabízejí jen část paliv. Jirko, až dokončíš svůj vlastně ten svůj příspěvek, který máš, který si nedopověděl, já ti samozřejmě dám teďkon další prostor, tak já bych tě jenom poprosil, potom myslíš si nebo máš pocit, že za nedostatkem pohonných hmot ve Velké Británii a zvýšeních jejich cen stojí pouze nedostatek řidičů kamionu, jak se tady snaží českým občanům sdělit veřejnoprávní Česká televize, protože já na to mám samozřejmě pádné odpovědi. Tak, já ti teďkom předám slovo a doufám, že už to spojení bude lepší. Tak, máš slovo. Bych teda rád odpověděl, samozřejmě, lež končí tam, nebo jak to je vlastně, pravda začíná tam, kde končí vysílání České televize, asi tak. Asi tak to i bude, protože ke mně se dostala třeba jakoby fotografie z německé pumpy někde na západě a tam teda cena jednoho litru byla něco kolem 1,90 €, což teda, jestli se nepletu, tak je téměř 50 korun za litr. Mm-hmm. Jo? Mm-hmm. A nezdá se mi, že by zrovna v Německu jakoby taky trpěli teda na nedostatek řidičů a tak dále. Takže já si myslím, že zase Česká televize nám tady prostě fouká nějakou mlhu, jo, přes kterou my bychom si neměli vidět ani na špičku nosu.
Tak Česká televize, ona to zpravodajství už roky vede v tom smyslu, že ona řekne jednu část té pravdy, ale v podstatě ten zbytek, to závažný a důležitý, tak to prostě nezdělí. A to z toho důvodu, aby ji nikdo nemohl napadnout, že sdílí nebo že v podstatě nezdílí informace. Jo? Takže tohle je strategie České televize, která je samozřejmě dlouhodobá a my ji sledujeme. Jinak, jak jsem mluvil o tom Německu, tak v roce 2002 vylítnou ceny benzínu, nebo ceny benzínu na 2 eura, což je něco přes 50 korun. Takže čeští řidiči, těšte se taky na dáreček pro příští rok, protože u nás ta cena bude samozřejmě obdobná, jestli to bude o 5 korun víc nebo míň, tak si myslím, že nehraje roli. Každopádně litr benzínu kolem 50 korun, tak to je prostě strategie politická do příštího roku. Bohužel. Tak Jirko, pokračuj. Tak, my jsme se bavili teda o historii, jakým způsobem teda dosáhla Británie tohle energetického dna, řekněme, tak ještě abych to teda dokončil, tak Určitě. většina společností, které vstupovaly hojně na ten trh s energiemi, protože to byla docela dobrá forma rychlých peněz v uvozovkách, tak byly strašně moc zranitelný vůči tržním šokům. Jo, jeden z nich přišel právě v roce 2019, kdy britská vláda zavedla cenový strop pro energie a nastavila tak maximální ceny, za které mohou dodavatelé prodávat své služby zákazníkům na jakýsi standardní tarif, jo, běžný. I když strop chrání spotřebitele před náhlým nárůstem cen, brání také dodavatelům v okamžiku předávání zvýšení ceny plynu. Jo, to znamená, že prostě byly zastropované ceny a ty prodavači je v podstatě nemohli prodávat za víc, než jim reguloval stát v podstatě. Jo. Tentokrát však na straně nabídky byl i další šok, když odhalil, jak nerovnoměrně je nastavená konkurence mezi společnostmi na trhu a těmi nováčky a těmi starými, tou velkou šeskou. Z nichž všichni také ve velkém měřítku generují energii a jsou schopni je nakupovat svým zákazníkům předem a zamykat tak ceny a jednoduše prostě se dokážou pohybovat na tom trhu a řídit jeho volatilitu, proměnlivost. Menší dodavatelé to však obvykle takhle udělat nemohou, což znamená, že jsou nuceni okamžitě v podstatě platit vysoké náklady. Větší společnosti se tak mohou těžit z toho portfolia, které mají, a to znamená lepší přístup k úvěrům, jo, a tak dále, takže jsou schopni dopředu si nakoupit poměrně dost velké množství energie a pak ho přeprodávat tak, aby mohli fungovat. Jo. Ovšem bez přístupu, bez takového přístupu ty malé firmičky většinou krachují. Jo, tento týden zkrachovaly další dvě. Avro Energy a Green. Což znamená, že za posledních 6 týdnů zkrachovalo 7 energetických společností, což postihlo, nevím, jestli si o tom hovořil, možná jo, 1,5 milionu Takže zákazníků. už zkrachovaly i ty dvě. Já jsem měl právě o pár dní ten starší příspěvek, kde tady píšou, že pět menších britských dodavatelů energie zkrachovalo a že bylo právě postižených tím 570 tisíc zákazníků Tak. s tím, že se právě počítalo i s tím, že zkrachují tyhle ty další dvě.
a opravdu se ty prognózy vyplnily. Jo. Analytici očekávají, že v následujících týdnech budou následovat další. Jo, to znamená, že tohle ta krize energetická a v podstatě jakoby krach těch společností, tak se bude stupňovat. Otázka je kam až, jo. Vzhledem k tomu, no, Ne, já jsem no. se chtěl jenom zeptat, tohle to bude samozřejmě zajímat hlavně i posluchače, protože premiér Babiš, on teďkon se vyjádřil v tom smyslu, že těm sociálně slabším snad chce státem dotovat právě ty ceny za energie, plus i firmám jsem četl dneska, že by se měly dotovat ze státního rozpočtu vlastně ty rozdíly toho navýšení. A mě by zajímalo, jakým způsobem z této krize ven, protože dotace státu nejsou nic jiného, než to, že se to odrazí na stejně většině obyvatel, kterým se to sebere z daní. Jo? Takže tam jako o tom, ne, tam o tom není pochyb. Ale jaká by byla z tvýho pohledu jiná cesta, jak tohleto řešit, aniž by to zasáhlo, řekněme, ekonomicky většinovou populaci? Jo, k tomu já se ještě teda dostanu, jo. Nicméně, ono, jak jsi o tom hovořil, že by to stát měl doplácet, jo, tak on už to stát v podstatě dneska doplácí, jo, a existuje takový model, o kterém se moc teda nemluví, ale prostě funguje a je to v podstatě přes neziskový sektor. Jo, to znamená, existují prostě neziskovky v uvozovkách na pomoc lidem, jo, kde vlastně stát pomocí dotací je nějakým způsobem napumpuje finančně a oni pak podle svých tabulkových kritérií vybírají ty lidi, na který oni přispívají. Jo, takže ono už to funguje. Jo? Teď samozřejmě asi Babiš jako objevil Ameriku a myslíš si, že nějakým způsobem to třeba jakoby zdokonalí, nebo nevím. Každopádně je to strašný pokřivování v podstatě jakoby trhu, ale i sociální jako vrstvy mezi lidma, jo? Proč prostě někdo jakoby chodí, že jo, celý život do práce, nedostane nic, na všechno si musí vydělat. A pak jsou tady lidi, kteří marně 30-40 let hledají práci. Jo, na gauči samozřejmě. A tím je to jakoby zaplacený, jo. A kdo bude pak nakonec určovat, jako kdo na to má nebo nemá, jo? Ale k tomu se trošku dostanu. To je spíš taková filozofická otázka i pro posluchače, aby pak třeba mohli nám zavolat, že jo, a No sdělit, určitě, určitě, protože co si dneska o tom by myslí. posluchači měli volat rozhodně a psát ve velkým, protože se to týká úplně všech. A tenhle ten zásah opravdu drasticky, nebo tenhle ten zásah, tohle co zdražení drasticky zasáhne každýho, to zasáhne úplně každýho. A to nezasáhne jenom řidiče aut, jak jsem se dočetl právě na sociálních sítích, no jo, tak ať jezdí na kole a podobně. Ne, to přece bude mít dopad i na ceny potravin, na ceny úplně všeho. Takže Přesně tak. určitě. Jestli si opravdu někdo myslí tak hloupě, že pekárnu bude zásobovat pekař, který každý ráno bude, já nevím, v 1 hodinu vyrážet někam prostě, jo, s kolečkem nebo s nějakým trakařem, jo, plným chlebů do své pekárny, no tak je blázen prostě. Takhle to už dneska samozřejmě v tomhle století není, nefunguje, jo, takže, A jo, tak. ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Ono, takhle, vzhledem k tomu, že ten sektor je teda na pokraji krize, tak to nutí vládu zasáhnout, jo. Vyšší ceny plynu mají být zachovány v podstatě, nebo výše ceny plynu má být zachována až do zimy. Vláda, teda ve Velké Británii, je ale před dilematem. Měla by se pokusit teda zabránit
krveprolití energetických společností tím, že nechá ceny prudce růst, nebo by měla chránit zákazníky před rostoucími cenami plynu a akceptovat tak krach těch jednotlivých firem. Prostor pro předvádění nebo převádění rostoucích velkoobchodních nákladů na domácnosti je již bohužel omezený. Miliony domácností v Anglii, Walesu a Skotsku již čelí 12% nárůstu svých účtů za energii od října, kdy vstoupil v platnost vyšší cenový strop. Jo, pěti milionům nejchudších britských domácností se také brzy sníží příjmy o 20 liber týdně, jakmile 30. září za pár dní vyprší platnost onoho zvýšeného stropu. Vzhledem k tomu, že jen v Anglii je již v palivové chudobě odhadem 3,2 milionu domácností, jakékoliv další zvýšení ceny energií by mohlo znamenat, že tyto miliony domácností budou nuceny zvolit si mezi vytápěním a jídlem. Jo? Koupit si chleba nebo si zatopit. Jo? Podle Financial Times je preferovanou možností logicky nechat vymřít energetické firmy a pokusit se přesvědčit většinu těch velkých, aby si převzali zákazníky svých bývalých rivalů. Pak záložní možností je také vytvořit veřejnoprávní společnost, respektive podnik, který by byl pod taktovkou státu. Ať tak či onak, výsledek je stejný, nebo bude stejný. Náklady na krizi budou obrovské. Ono ne nadarmo je, nebo platí, že v dobrých časech mají manažeři a akcionáři bohaté výplaty i dividendy, ale ve špatných časech vše zaplatí daňový poplatník. Je jasné, že britský energetický systém je rozbitý, ale co lze udělat, aby se to napravilo? Ve Westminsteru se velká část politické debaty zaměřuje na reformy maloobchodního trhu s energiemi. Pro právo volného trhu je odpovědí podpora skutečnější hospodářské soutěže. Pro levici je odpovědí vytvoření veřejného prodejce energií, který by sloužil spíše veřejnému zájmu než soukromému zájmu. Řešení těchto problémů nelze dosáhnout přes noc. Má-li však Británie v budoucnu odolat a splnit své klimatické závazky, je také zapotřebí radikální revize. A jak ta bude vypadat? Těžko říct. Samozřejmě asi jo, se bude chtít Británie zachránit onou tou zelenou obnovitelnou energií. A to mám za to, že jsi i říkal, že jim nějak klesl no ono, vítr. Ono nefoukalo, jo? On to přímo i Die Welt takhle napsal právě, že ono nefoukalo a tím, že nefoukalo, tak vlastně ta energie byla naprosto minimální nebo zanedbatelná. Jo, a ten přechod na tu zelenou energii skutečně vůbec nic neřeší. Naopak ten přechod je naprosto katastrofální a to není jenom o tom, že hrozí blackouty nebo že nebude dostatek elektřiny. Ono právě i hrozí to, že začne docházet k výpadkům zásobování. Já si dokážu představit, že by mohla hrozit, nebo že v tomto případě, že by hrozila reálně i potravinová krize a podobně. Jo? To už není prostě sranda. To už není sranda a tyhle ty experimenty v podstatě je nutný co nejdříve zarazit. No, ono samozřejmě
jo, jednou nefouká, pak nebude svítit slunce a kvůli tomu se lidi nezatopí jako zimě, takže je to dost špatný. U nás v podstatě taky, jo, ruší se prostě těžba uhlí, ruší se uhelné elektrárny a tak dále. Myslí si, že teda to uhlí nahradí plynem, ale já teda, abych řekl pravdu, tak nejsem o tom přesvědčený, protože co si budeme vyprávět nebo tady povídat, jo, i v případě toho Ruska, jo, které ten, nebo Norska, které ten plyn dodávají, tak myslím si, že budou preferovat radši anglický trh, který jim dává, řekněme, v těch britských librách daleko větší smysl než česká koruna. Jo, že ty ceny těch energií jsou prostě ohromný, ale zase na jejich příjem, jo, i když, dobře, takhle, i Únosný. na jejich příjem jsou ohromný, jo, ty ceny, ale ve srovnání s českou mzdou, tak jsou směšný, jo, takže my nebudeme moc, jakoby, konkurovat, si myslím, Norsku, Rusku a tak dále, prostě, nebo, jo, prostě, bejt v jejich přízni oproti západu, který prostě to dokáže zaplatit, že jo, na rozdíl od nás. Jo. Dobře, Jirko, aby jsme se trošičku posunuli dál, jestli se nebudeš zlobit, tak Ne, ne, jasně. my jsme teď samozřejmě hovořili dlouhou dobu o Velké Británii a okrajově i o Německu, protože tam je to samozřejmě propojený. O tom jsem hovořil při tom menším výpadku, který jsme udělali. Ale pozor, já bych se chtěl podívat ještě k dalším souvisejícím věcem, vlastně, který k téhle krizi vedou. A hned mám na tebe další otázku. Myslíš si, nebo vidíš v téhle plynové inflaci, pokud to tak můžeme nazvat, že v tom roli hraje, a pokud ano, i inflace? No, spíš díky téhle palivové krizi nebo energetické vůbec, tak prostě inflace všeho v podstatě nastane, jo? To bude jakoby důsledek toho, jo? Ale bavme se o tom, co tomu předcházelo. Já si myslím, že spíš tomu předchází právě takový nesmysl jako Green Deal Tak to rozhodně, a k tomu se politika dostanem. prostě Great Resetu, která, jo, tohle to všechno bezúhelnatý, jo, elektroauta, využívejme jenom plyn, jo, nespoléhejme se na ty čmoudící ošklivé uhelné elektrárny, jo, musíme si topit plynem, vyměňte si kotle a tak dále. To je všechno důsledek právě to, co se teď děje, tak je důsledek té politiky prostě nezodpovědný, která vůbec na tohle prostě absolutně nemyslela, jo? No tak Absolutně. oni na tohle to mysleli moc dobře, No, ale jasně. proto my se setkáváme s takovýma nápadama, jako zůstaňte všichni doma na home officech, ať šetříme energii, zůstaňte doma všichni, ať máme teda bezhlučný města, přestaňte jezdit autama, abyste se nepohybovali a ne, vlastně nečerpali ty, řekněme, pohonné látky a podobně, pohonné hmoty a podobně. Zajímavý článek se objevil na Parlamentních listech s názvem 3,5 milionu Čechů budou mít problém zaplatit energie. No a to je ten právě docela pěkně popsal, tedy ústy jednoho ekonoma, ten důvod toho zdražování, kterým je Green Deal. Podle ekonoma právě už to říká otevřeně i samotná Evropská komise. V článku se uvádí, že vláda premiéra Andreje Babiše chystá v rámci několika dnů právě že oznámit to dotování energií z veřejných financí pro domácnosti, které si jejich ceny nebudou moct kvůli zdražování, a teďkom pozor, zaviněném bezemisní politikou Evropské unie dovolit.
Jo, Evropská komise očekává, že v důsledku její zelené dohody, tedy toho Green Dealu, bude mít problém se zaplacením účtu za energie až 3,5 milionu Čechů. Hlavní ekonom Trinity Bank Lukáš Kovanda to okomentoval přímo slovy: tenhle socialismus nemá chybu. A poukázal na to, kdo to skutečně zaplatí. A právě, že ekonom té Trinity Bank Lukáš Kovanda zveřejnil na Twitteru, nevím, odkud je ten zdroj, ale má tam zveřejněný takovej text, který já teďkom přečtu, protože ten vysvětluje vlastně všechno. Jo, Havlíček zároveň oznámil, že MPO začalo hledat řešení pro zmírnění dopadů růstu cen energií pro domácnosti s nižšími příjmy. V tuto chvíli jsem v kontaktu s některými evropskými zeměmi, které se vydaly touto cestou. Hledáme optimální model. Pro domácnosti hledáme vhodnou formu dotace. Během několika dnů bude koncept připraven a představen. To uvedl Havlíček a stojí to takto v tomto textu. Vyšší účty za energie hrozí firmám a domácnostem v celé Evropě. Některé státy už přijímají opatření, která by až trojnásobně vyšší ceny energií kompenzovala spotřebitelům. Francie minulý týden oznámila, že rozdá na pomoc chudým domácnostem asi 580 milionů eur, což je 14 celých miliardy korun, nad rámec pomoci, kterou jim na účty za energie poskytuje dlouhodobě. Podpůrná opatření připravili i vlády v Řecku a ve Španělsku. Jak je tady z toho vidět a je jasné, tak samozřejmě v těch ekonomicky propadlých zemích tak se zase opět bude dotovat ve velkém a opět to budou platit státy, členské státy Evropské unie, do kterých patří Česká republika, které mají tu ekonomiku, řekněme, nějakým způsobem stabilní. Britská vláda pak dnes oznámila, že zvažuje, že dodavatelům energií nabídne státem garantované půjčky. Reaguje tak na prudký růst cen zemního plynu, který ohrožuje hlavně menší dodavatelské firmy. Výrazně dražší energie znemožní poskytovatelům dodat jen za ceny, které si s odběrateli dříve ujednali. Některým podnikům tak hrozí krach. O tom jsme se bavili. Analytici odhadují, že ceny energií pro české domácnosti porostou v následujících měsících nejen u elektřiny a plynu, ale například také u uhlí. U elektřiny a plynu očekávají nejpozději na podzim kvůli vysokým velkoobchodním cenám růst cen u nezafixovaných produktů řádově až o 20%, což může znamenat, že lidé si připlatí až tisíce korun. No a hlavní ekonom Trinity Bank Lukáš Kovanda uvedl, že situaci na trhu ovlivní evropská politika, mimo jiné Evropská zelená dohoda Green Deal. Evropská komise v balíčku, který navrhuje od července, uvádí, že v důsledku těchto politik by mohla padnout do energetické chudoby třetina obyvatel Evropské unie, to jest přes 100 milionů lidí. V Česku by se tak mohlo jednat až o 3,5 milionu lidí, dodal Kovanda. Já ještě jenom k tomu dodám, že právě Německo, tuším, že v roce 2017 GroKo, Gross Koalition, vládnoucí velká koalice, podepsala dohodu týkající se právě, nebo v rámci toho Green Dealu, podle které toto, řekněme, masové zdražení energií a pohonných hmot je naprosto nevyhnutelné a musí se provést, už jsme to nakousli v minulém vysílání, protože oni právě se tímto zavázali a uzákonili to. Takže Němci už to mají uzákoněné a to je i katastrofa právě pro Českou republiku, protože prostě politicky i ekonomicky jsme na to Německo díky našim naprosto neschopným politikům tak navázání, že, jak říkám, se to dotkne bohužel i
nás. Tak Jirko, k tomuhle tomu tě poprosím taky další nějaký poznatky. Ono, máš samozřejmě pravdu v tom, že ty politici jsou neschopní, akorát, že ono je to tak, že oni jsou všeho schopní. A nejhorší je, že nikdo je ani k tomu nemusí nutit, ne, oni to ale dělají. Oni se k tomu v podstatě zavazují sami, rádi a dobrovolně. Protože jich se to vůbec jako netýká, jo? Prostě oni jako žijou v nějaký svý sociální bublině a absolutně neřeší obyvatelé této země. A jak jsem říkal, já se budu možná opakovat, jo, ale opravdu v těch dobrých časech mají ty manažeři a akcionáři bohaté výplaty a dividendy, myšleno samozřejmě i politici, protože ty jistý akcie různých velkých energetických společností mají taky. Ale ve špatných časech to zaplatí, respektive asanuje daňový poplatník z toho, co stát vybere. Jo, to znamená, že zase zde prostě bude vznikat nějaká nerovnost, že chybou politiků, chybou firemní politiky, kdy prostě dojde k nějaký takový věci, jako je zdražení, tak v podstatě ten politik za to není zodpovědný, absolutně nula, a ty firmy řeknou, no my jinak nemůžem. Jo? A aby v podstatě lidi se nevrátili do jeskyní, ale mohli žít jako normálně v domech nebo v bytech tam, kde žijou, jo? Tak prostě to bude muset stát zamáznout. Jo? A stát samozřejmě peníze žádný nic moc negeneruje, takže z čeho to zaplatí? No samozřejmě, že z výběru, že jo, daní a všeho ostatního. Ne. Takže nejenom, že se budou zdražovat ty energie, zboží, cokoliv jiného, ale oni budou potřebovat taky ty peníze nějaký ještě vybrat navíc. Jo, a z čeho je budou vybírat? No samozřejmě, že z daní. Jo, a nejenom z těch spotřebních, jako tabák, alkohol, teď teda pohonné hmoty, to bude taky nášup, jo, ale věřím tomu, že budou i nový nějaký už zdroje, které jsme třeba i v minulosti už nakousli. Jo, ať je to třeba to zdanění nemovitostí, jo, různé ekologické daně, tak dražší, ty přijdou rozhodně, to jako dražší, o tom žádná. Jo, dražší ty odpustky, já teď se nemůžu vzpomenout ani, jak se to jmenuje, pro ty jako firmy, co moc kouří, tak emisní prostě, povolenky. Jo, povolenky, emisní povolenky, ano, emisní povolenky, jo, a všechny tyhle ty různé výmysly, tak prostě tohle všechno poletí nahoru. Jo. No Jirko, jak by se k tomu měla ta politická reprezentace po těch volbách postavit? Protože Babiš teda ten slibuje dotace, že bude dotovat, že teda těm nejslabším zase většina pomůže zvýšením daní určitě a těma věcmi, o kterých jsme se bavili. Podle mýho to ale není správný řešení. Řešení by mělo být trvalý a mělo by být podle mě takový, aby v podstatě to bylo pro ten stát a pro jeho občany výhodný. Jak myslíš, že by se tohleto mělo řešit? Jako takhle, každý ekonom nebo většina normálních ekonomů řekne, že prostě dotace ku trh. Jo? Doplňme si sami dle uvážení. Každý prostě ví, že pokřivuje. Jo? Pokřivuje trh. Jakákoliv forma dotace. Zrovna od Andreje Babiše, který je v podstatě největší žrout dotací v zemědělství v Čechách, jo, tak tady jako doporučuje dotace jako pro nejchudší a sám prostě je pobírá, jak může. Jo. A všichni víme, stejně jak to bylo s tím takzvaným covidovným, kde to vlastně pozbírali ty největší společnosti, největší firmy, které to nikdy nepotřebovaly. Ať to bylo O2, ČES a podobně, tak všechny tyhle ty peníze vycucaly tyhle ty největší firmy a na ty nejmenší a na domácnosti, na obyčejné lidi, tak se vůbec nedostalo, protože na ně už nic nezbylo. A tohle bude podle mě
absolutně to stejné, bude to kopírovat tu situaci. A jediná věc, jak, čím se vracím na začátek, abych ti odpověděl, jak tomu zabránit, tak je rozhodně vyměnit tu politickou sebranku, co tam je. To je první věc. Druhá věc, minimálně vyvolat referendum o vystoupení z Evropské unie, tak, abychom odhodili prostě kouli kolem krku, kterou máme. Další věc je zastavit to zelené šílenství, ekodiktaturu. Čistické, ano. A vrátit se prostě k ověřeným věcem, které zde máme. My tady máme uhelné elektrárny, máme tady uhlí, jo, a my ho jako přestaneme těžit a budeme se spoléhat teda na plyn z Norska. Jo, jo, rozumíš, jo, prostě chce to se vrátit opravdu, aby tahle země se vrátila ve všech věcech k soběstačnosti. Tak my máme hlavně vlastně jaderné elektrárny, my máme hlavně jaderné elektrárny a máme hlavně i vodní elektrárny a ne málo. My v podstatě, možná si to málo lidí uvědomuje, ale my teda jediný, co nám zbylo, tak v podstatě to, že jsme v Evropě jednou z energetických velmocí, jo? Protože ta naše energetika je skutečně za prvý na špičkový úrovni a za druhý my o ní zrovna nouzi nemáme. A tady já bych viděl právě v tom i to politické východisko říct prostě dobře, tak máme tady, on to nakousnul dobře i Zeman, když tu byl Steinmeier, německý prezident, oni se bavili o energetice a Zeman Steinmeierovi řekl, že když si zavřou úplně všechny elektrárny, ty uhelný a jaderný a to, takže jim Česká republika ráda poskytne z českých jaderných elektráren energii za, řekněme, příznivé ceny, jo? Nebo tak nějak to zmínil. A řekl to teda dost ironicky, smál se tomu, takže toto vypovídá o tom, že my skutečně jako stát energeticky jsme na tom opravdu špičkově, se dá až říct. No, nejhorší je to, že my teda tu energii sice vyprodukujeme, to máš pravdu, akorát, že oni nám ji v podstatě za nějaký úplně nejnižší výkupní ceny prodaj. Ano. A my si ji pak draze kupujeme nazpátek. Ano, a to je ten problém. A to je to jedno z těch politických východisek, jaký bych tady viděl. Jo, ono jich je teda víc. Přesně tak, proto jsem říkal, že je potřeba trošku jakoby vyčistit ten parlament od toho, co tam je a to, co nás zavedlo a vede do té situace prostě, ve které je třeba Británie, tak může se stát a budeme v ní brzo i my úplně v obdobné situaci. A pokud někdo dostane teď prostě 4-roký mandát, zase, jo, prostě někdo, který tady soustavně systematicky likviduje tuhle zemi 4 roky a voliči mu dají prostor na další 4 roky, tak já si už neumím představit, jak to teda bude tady vypadat za rok, za 2, za 3, za 4, těžko říct. No, uvidíme. Dobrý, máme tady 8:00 večerní. Dáme si teď 15-minutovou přestávku. Vážení a milí posluchači, 605 760 791 je číslo do studia. Můžete posílat SMSky a od 20. hodiny 15. minuty nám určitě i volejte. Někdo už nám se tady snažil dovolat v té první části, ale tam my telefony nepřijímáme. Já jsem se možná blbě vyjádřil, špatně vyjádřil na začátku, ale nevadí, teďkon budete mít za 4 hodinky prostor, hlavně a zejména vy. Takže ještě jednou pěkný večer a za 15 minut naslyšenou. Tak vážení a milí posluchači, přestávka nám skončila. Já vás opět vítám u pátečního vysílání studia Berlín Svobodného rádia a vítám opět i Jirku Froňka. Jirko, halo, halo, slyšíme se? Ahoj, slyšíme. Tak, Jirko, zdravím tě.
Já teda jenom zopakuju telefonní číslo do studia 605 760 791. Vážení posluchači, od této chvíle máte prostor a můžete psát SMSky a i volat. Tak a máme tady první zprávu. Dobrý večer, pánové. Co takhle tvrdě prosadit do života usnesení PSČR číslo 653 z roku 2019 o souzení privatizačních zlodějen z let 92 až 2005? Josef. Tak já děkuji Josefovi za tuhle tu zprávu. Já jenom bych se chtěl tak trošku zamyslet, vrátit se trošku do minulosti, protože když vstupoval Andrej Babiš na svoji politickou dráhu, tak jedno z jeho prvních hesel nebo sloganů bylo právě, že půjde tímhletím směrem a půjde tvrdě po těchto podvodech. V roce 2019 byl sice vydaný nějaký zákon, ale jak vidíme, neděje se vůbec nic, což je samozřejmě velká škoda, ale prostě tak to v politice bývá, že politici něco naslibují a potom už se k tomu buď to nikdy nevrátí, nebo dělají úplně něco jiného. Jirko, co ty na to říkáš? Ono totiž jako to, co se píše, je jedna věc, jo, myslím, myšleno samozřejmě zákony, jo, a druhá věc, jakým způsobem tato povinnost nebo práva jsou vymáhány, jo, když si vzpomeneme třeba, že se tady táhly prostě, nebo táhnou strašně dlouhý kauzy, kdy v podstatě obžalovali třeba nějaký ty papaláše, řekněme, nebo místopředsedy Fondu národního majetku, jo, za vytunelování OKD a tak dále, tak ty soudy vlastně nedopadly, jo, oni je prostě zprostili viny, jo, nebo prostě ty tresty jsou tak směšný, jako kdyby vůbec v podstatě žádný nebyly, jo, takže spíš než jako podpořit tyhle ty zákony, tak určitě jako trvat na jejich vymáhání, aby opravdu ty zločiny, které prostě byly spáchané, tak byly i potrestané. Protože to pak vytváří určitý precedens ve společnosti, že se nedá věřit jako na spravedlnost. Ano. Pokud nějaký bezdomovec je odsouzený na 2 roky žaláře za to, že ukradl chleba, a pak prostě lidi, kteří vytunelovali miliony, miliardy, nevím, prostě korun, tak v podstatě jsou zproštěni, jo, že jako v pohodě, že nic jako asi tak hroznýho se nestalo, jo, ty peníze chybí, ten majetek taky, ten prostě zmizel, vyvedli, jo, úmyslně a obohatili se, žijou prostě ve svých vilách někde, já nevím, v Portugalsku nebo kde, a nic se neděje, jo, a to prostě to je jako špatně, jo, a pak se strašně diví třeba ministerstvo spravedlnosti a tak, proč lidé nevěří jako v justici, jo, nebo ve spravedlnost a tak dále, teď, jo, prostě jsme protkaný mnoha příběhama, který prostě jsou reální a nelze se tomu divit, no, takhle. Tak a já bych se teď ještě vrátil rád jednou do minulosti, a to do roku 2016, protože ten nám krásně popíše, kdo je zodpovědný nebo kdo nese zodpovědnost za tu situaci, ve které jsme. Není to samozřejmě jen Evropská unie nebo Evropská centrální banka, ale jsou to zejména voliči, kteří si tyhle ty politiky a tento směr, tento naprosto likvidační směr zvolili. Protože již v roce 2017 server německý zpravodajský televize NTV již právě v tom roce 2017 v červnu informoval o nastupující inflaci,
v jejímž důsledku stoupají ceny v oblasti bydlení, tepla, pohonných hmot nebo potravin. A do budoucna tomu samozřejmě nebude jinak. To se psal rok 2017. V Německu stouply v květnu 2017 spotřebitelské ceny o 1,5%. V celé eurozóně tomu bylo podobně. Spotřebitelské ceny stouply tehdy o 1,4%. A co je důležitý, tak Evropská centrální banka tak téměř dosáhla svého inflačního cíle. A to už bylo před právě těmi několika lety. I přesto ale tehdejší šéf Evropské centrální banky Mario Draghi nadále nakupoval dluhopisy v rozsahu 60 miliard eur měsíčně. No a Evropská centrální banka tak jednoduše tiskla další a další peníze. Celková aktiva Evropské centrální banky už v té době byla vysoká jako nikdy v minulosti. V předchozích letech došlo k dvojnásobení navýšení na 4100 miliard eur a do konce roku se zvýšení předpokládalo na 4,5 tisíce miliard eur. Také centrální banky Japonska a USA masivně pumpovaly likvidity do finančního systému. No a v Německu se to odrazilo právě na cenách nemovitostí, které stouply o 7%. V předcházejících třech letech v eurozóně díky tisku peněz Evropské centrální banky v poměru k hrubému domácímu produktu zdvojnásobně vzrostla peněžní zásoba, to znamená natištěný bankovky. No a podle tehdejších informací německý NTV, tedy lze inflaci i zdražování očekávat ve středně až dlouhodobém časovém horizontu. Dnes se píše rok 2021, náhle přišla covidová pandemie a tady v tom článku je v podstatě jedna taková zajímavá věc k zamyšlení, když už tehdy byla Evropská centrální banka když už tehdy dosáhla svého inflačního cíle, tak ta covidová pandemie, ať už můžeme předpokládat nebo si o tom myslet, co chceme, každopádně dala Evropské centrální bance novou příležitost a nový náboj k tomu, aby dále ještě více a více a více tiskla peníze, více a více zadlužovala. Kam tohleto povede, je samozřejmě jasné. Otázkou je jenom, jak dlouho je to ještě udržitelné a jak dlouho to ještě bude udržitelné. Takže taková zajímavá zpráva, kterou jsem zveřejňoval už někdy před 4 lety. No a k tomu se váže ještě jedna zpráva, ta je aktuální, tu jsem měl taky teď v jedněch z posledních zpráv, kdy se euro stává měkkou měnou a to s velmi vážnými důsledky. Tato zpráva popisuje v podstatě skutečnost, jak euro mutuje na tuto měkkou měnu. Může za to samozřejmě finanční situace v těch takzvaných latinskoevropských zemích, i ve Francii, Itálii a tak dále, kde tam ta inflace je opravdu velice vysoká. Konec tohoto článku je jasný, nebude to o ničem jiném, než o možném zhroucení. Máme tady telefon. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, Zapletalová ze Zlína. Dobrý večer, paní Zapletalová. Já bych měla takový dotaz. Tady ta hrůza
tou inflací a s tím zdražováním, to se děje jenom tady v Evropě, nebo se to týká i, já nevím, Japonska, Číny, Ruska, no, kdekoliv prostě jinde než v Evropě? Týká se to celého západu, protože v podstatě Evropská unie, já to řeknu zjednodušeně, kopírovala a kooperovala hlavně se Spojenými státy. Tam se to snažil zvrátit Donald Trump, tenhle ten trend. Biden naopak na to navázal opět. Takže tenhle ten, ono je to spojený i s tou globalizací, jo. Ale aha, co se týče, no, protože samozřejmě zrušení cel, zrušení obchodních trhů a podobně, to vede právě tady k té šílené, nebo je to taky jeden z důvodů téhle šílené inflace. O mě když taky Jirka poopraví, když to řeknu nějak špatně nebo nepochopitelně, ale nejvíc, nejdrastičtěji to zasáhlo právě západ. Jak Evropu, tak celý západní svět, USA, Japonsko. Takže to je odpověď. Čína, ta samozřejmě, ta si mne ruce a směje se, protože ta na tom obrovsky vydělává. Jak je na tom Rusko, tak tam přesně úplně nevím, ale Rusko to se snaží tak jako lavírovat mezi tím západem a Čínou. No, je to prostě cesta do pekel. Myslím si i pro celý svět, protože jakmile totálně krachne západ, tak krachne všechno. Jirko, můžeš klidně teda taky. Jo, ono záleží jako taky, do jaký míry je v tom globálním světě ty ekonomiky, jak jsou provázané, jak moc třeba Evropská unie, že jo, obchoduje s Asií a tak dále, jo, všechno to trošku jakoby na sebe navazuje. Jako, že to víceméně spíš kvůli té Evropské unii a kvůli tomu pitomému Green Dealu, no, ale vidím, že to asi nebude tak jednoduchý všechno. No, ono je to trošku složitější. Já jsem taky, mi trvalo pár let, než jsem vůbec pochopil to fungování. A je to prostě, když se to řekne jednoduše, tak jak zástupci Evropské unie, tak političtí zástupci Spojených států amerických minimálně nás v podstatě darovali a předhodili Číně, jo, ekonomicky a hospodářsky. Protože Čína tím, že všichni tam přesouvali tu produkci, protože Čína nejlevnější a tak dále, tak samozřejmě tím se i zastavil technologický pokrok a technologický vývoj v Evropě. Mimochodem už v roce 2018 tuším tvrdě na Merklovou nastoupili zástupci velkých koncernů německých, kteří jí vyčítali, že v podstatě jim háže klacky pod nohy a že je vůbec nepodporuje ten technologický vývoj. Takže tohle byla obrovská chyba a možná, že jste se s tím taky setkala. Už před 20 lety jsem se poprvé setkal s tím, že Čína nás jednou sežere. A blížíme se k tomu bodu, kdy opravdu budeme sežráni. A jak už jsem říkal taky a psal v minulosti, tak proto je potřeba ze strany těch globalistů nastavit tady podobný politický, sociální a ekonomický systém, jako je v Číně, protože jinak by ten krach byl nevyhnutelný. Myslím, že jsem to řekl dost jasně. Ona si byla říkala, že žlutá rasa ovládne svět. No. Je to tady. No. No. Takže tak. Tak to je. A tak vy už se chystáte na volby, co? Já už se chystám na volby určitě. No. Jo. A budete i v Německu volit, jo? Já v Německu volit nemůžu. Já nemám německý občanství, díky bohu.
Aha. Takže v Německu volit nebudu. Pojedu do Čech volit. Jo, hmm. Tak dobře. Tak, tak, tak toť vše, no. A pak budete mít k volbám určitě nějaký tady, že jak to probíhalo v tým Německu. Určitě. Určitě, budu, určitě na to bude, vlastně těsně po volbách na to bude jeden z dalších pořadů, protože tady to bude hodně zajímavý. A už ani média si netroufají dneska říct, jaká koalice by vznikla, protože těch modelů je asi pět. Nikdo přesně neví. A bude to teda hlavně hodně zásadní i pro nás. No. Takže uvidíme. No. Dobře, tak přeju pěkný zbytek večera a děkuju. Taky děkujeme za zavolání. Naschledanou. Tak, Jirko, jestli ty k tomu něco máš? Já jenom něco málo doplním. Určitě. K tomu, co jsi říkal, já jsem samozřejmě poslouchal. Jedna věc ještě. Jak jsi hovořil o tom, že prostě se tisknou ty peníze, jo? Tak inflace nejvíc dopadne na eurozónu. To znamená na země, které mají euro. Jo? Ano. Ty, které mají vlastní měnu, což jsme i my, tak to třeba nebude tak hrozný, ale určitě to poznáme taky, protože, jak říkám, jo, ty ekonomiky prostě jsou provázané. Mm-hmm. A jedna od druhý prostě chytá různý prostě takovýhle věci, no, prostě, jo, špatný, jo, jako je třeba tato, ta inflace. Hmm. Jo, a dost mě to děsí, jo, protože jo, jsou určitý jakoby politici, který nás tlačí právě do toho, aby jsme vstoupili do eurozóny a tak dále, že se budeme mít líp a že to bude dobrý, když budeme platit eurem a tak dále. Já si myslím, že to je nesmysl, že to je právě naopak, jo? Že čím dřív budeme v eurozóně, tím hůř na tom budeme. A pro nás je klíčový prostě zachovat českou korunu, ideálně zachovat si suverenitu, i když moc nám už ní nezbylo. Nezbývá. Hmm. Jo. A samozřejmě ty svobody a posílit prostě nějakým způsobem moc lidu, byť přes referendum, jo, tou přímou demokracií, nebo prostě čímkoliv tak, abychom my si zachovali to, co chceme, ne to, co od nás Brusel v podstatě vyžaduje. Jo, a tam, kam nás mainstream a současná politika státu v podstatě vede. Hmm. Hmm. Možná si to zaznamenal taky. Teďkon Die Welt zveřejnil taky zprávu, že prezident Polska Duda strašně urazil paní Merklovou, protože jí nešel přivítat při její rozlučkové cestě po různých zemích, jak ona dělá to svý turné teďkon, tak on se na ní úplně vykašlal a v podstatě se s ní vůbec nesetkal. Takže, ale dobře tam popsal Die Welt i ty důvody, proč jsou totálně chladný právě ty vztahy mezi Německem a Polskem a já jsem rád, že je tu aspoň jedna země, jeden členský stát Evropské unie, který se prostě neplazí před Angelou Merklovou a který Německu neleze, jak se říká, do zadku. Takže to se mi ten postoj toho Polska se mi docela líbil a já bych měl velkou radost z toho, kdyby to vedlo právě k tomu postupnému rozkladu té Evropské unie. Protože Evropská unie je nereformovatelná, je vedená naprosto špatným směrem a v podstatě je vedená, řekněme, do ekonomické a hospodářské záhuby celé Evropy. O ničem jiným to není. Jo, minule jsme o tom taky nějak mluvili, že vlastně v podstatě nevíme, co se v té Evropské unii děje. Jo. A já jsem si otevřel Facebook a docela jsem se jako rozesmál,
Nebo, no, ono není to moc k smíchu, je to spíš smutný, ale prostě mi to rozesmálo, že na mě vyskočil na Facebooku Andrej Babiš, jo, tam dával prostě včera, měl nějaký den a házel tam různý hlášky takový a jedna zrovna byla z toho, jakože ekofanatici by nejradši zrušili auta, tak tohle fakt nechci, Jo, co na to vy? jsem narazil taky, no. No a tady se zase dostáváme k tomu, že opravdu u nás se neví, co se v Evropské unii děje, protože díky právě poslancům z hnutí ANO, tak v podstatě jakoby my přistupujeme k tomu Green Dealu taky. No, Jo, no tak a to mě rozhodně. jako opravdu udivuje, že v podstatě předseda téhle strany ani neví, jo. A pak píše prostě takovýhle šílený komentáře. Tak to jsou jenom populistický gesta. Já, co se týče Babiše, já jsem teď v podstatě denně vždycky vypustí nějakou hlášku, ale to je úplně takovej ten jednoduchý, retoricky jednoduchý populismus, v podstatě nic nevypovídající, jenom na to nachytat co nejvíc voličů, jo. No to A jo, no, stejně jako ta další hláška, jo, zvyšovat daně, tohle fakt nechci. No tak, jako zvyšovat daně možná nemusí chtít, ale jemu nic jiného nezbyde, než je zvýšit, protože jo, tam, kam nás Bohužel. dostali, tak prostě jiný cesty než zvýšení daní prostě nevede, jo. A je to asi stejný prozření, jako vlastně u Bartoše z Pirátů. Já teď nevím, kdy, jestli minulý týden nebo tenhle týden, měl někde nějaký rozhovor a tam řekl teda, že jako islamisty, jakože v Čechách nechce, nebo muslimy, jo, že prostě to viděl ve Francii a že tohle opravdu jako taky nechce, jo. Jo, prostě největší vítač, který demonstroval za práva těchto migrantů, jo, antifák, Ano. jo, já nevím, co všechno. A teď najednou před volbama prostě prozřel a uvědomil se, že vlastně ty migranty nechce, že jako, jo, že prostě, jo, a ten islám, jako, který mu nevadil, tak teď je jako strašný problém, jo, A asi, jestli teda, dokonce i přiznal no-go zóny, si představ. no, ale No, jako dobře. takhle, jestli proto, aby politici prozřeli, jo, stačí jedna návštěva ve Francii, tak já si myslím, že klidně bychom je mohli jako se složit na letadlo, ať se tam jdou všichni podívat, protože mně se zdá, že oni nežijou vůbec na téhle planetě a v tom parlamentu prostě si vytvořili nějaký vlastní svět. A teď najednou prostě, když začali tak nějak cestovat, tak asi zjišťují, jak to teda je, jako jo, takže No, jo, tak asi u něj to bude něco obdobného, no. takže uvidíme. No, každopádně, co je jistotou, takže od příštího roku začnou lidi hodně chudnout, protože ty ceny budou opravdu šílený. A já doufám a přeju si, aby konečně ti, kteří se nezajímali o politiku, nebo jak se říká, taková ta mlčící většina, tak aby konečně prozřeli, koukli se na zprávy, nemyslím teď zrovna na ty veřejnoprávní televize, ale začali se zajímat i z jiných zdrojů a začali minimálně při těch dalších volbách se zamýšlet nad tím, kam chtějí vůbec, aby se ta situace dál ubírala. A proto já považuji za důležitý i to, aby se do parlamentu dostala i SPD, a já jsem přesvědčený o tom, že oni se tam dostanou, ať už budou v opozici, nebo jestli půjdou nakonec s ANO, s Babišem. To neřeším, ale důležitý je, že oni tam budou mít v podstatě ten hlas, který nemá šanci moc v mainstreamu zaznívat, a když už zazní, tak je většinou opředen spoustou lží, mýtů a nesmyslů. A určitě
Určitě já budu SPD volit, opět je budu volit, protože jinou alternativu nevidím a považuji právě do budoucna, hlavně pro ty příští 4 roky, za velice důležité a velice podstatné, aby se SPD, aby to SPD dostalo co možná nejvíce hlasů a aby se dostalo do poslanecké sněmovny. Tak, co ty, Jirko, máš k tomu nějaký komentář? No, já budu samozřejmě volit taky na tomto spektru. Každopádně já jsem přesvědčený o tom, že SPD se tam dostane a posílí. A tajně doufám teda, že tam nebude samo, že ho posílí ještě třeba jiné strany, které eventuálně by se daly taky připočíst k té národní scéně, protože čím víc jich tam bude, tím asi pro nás všechny lépe a čím míň tam bude těch stran, který tam vlastně od revoluce jsou, tak taky tím lépe. Takže pokud k této obměně dojde, tak já budu jedině rád, protože to je v podstatě to jediné, co nás teď momentálně může zachránit. Jo, jiný cesty, jiný prostředky teď nejsou na pořadu dne, takže opravdu ty volby se nesmí podcenit, ty lidi opravdu musí jít k těm volbám a dát minimálně aspoň svým hlasem najevo politikům, že takhle teda ne, že do tohodle průseru, že jsem tak vulgární, kam nás ženou, tak tam prostě národ nechce. A to je potřeba. Tady je důležitý znovu připomenout, že Ursula von der Leyen, předsedkyně Evropské komise, tak sama se chvástá tím, jak Evropská unie půjde příkladem v tom Green Dealu a v té ekonomické přeměně a hospodářské přeměně, jak chce ukázat celému světu, Němci chtějí, a v podstatě Evropská unie jsou Němci, že jo? Takže Němci jak chtějí ukázat zase celému světu, jak oni to dokážou nejlíp a oni budou vládnout. Takže ten Green Deal, to je jeden právě z těch produktů, z těch hlavních cílů, plus teda ty další body, o kterých mi tady neustále hovoříme. No a já jsem zvědavej právě na ty reakce lidí v těch příštích, nemyslím teda teď jenom českých občanů, nebo občanů České republiky, ať jsem přesnější, ale myslím, že v celé Evropě, jak se k těm nápadům postaví a jak se budou tvářit na to, až za tyhle ty nápady a tyhle ty cíle budou platit prostě takové ceny, které jim nedovolí ten životní standard, který měli doteď. Takže na to jsem opravdu hodně zvědavý. A doufám, že potom se skutečně spoustě lidem, jak se říká, rozsvítí a budou volit trošku jinak. No, Jirko, nekoukal jsi teď na volební průzkumy? Moc ani ne, protože já teda moc v ně nevěřím, jo. Podle mě no já taky ne. Před volbama má každá strana stejnou startovací čáru. Jo, po volbách se můžeme bavit o tom, kdo vyhrál, nevyhrál, kolik dostal, nedostal. Jo, ale opravdu, pokud volby jsou opravdu svobodný, demokratický a v rámci soutěže politických stran, tak všichni jsou na jedné startovací čáře. Mm-hmm. A co říkáš na ty různé koalice, které jdou do těch voleb? No, k tomu už jsem se trošku vyjadřoval, byl jsem z toho trošku nervózní, naštvaný, jo, že prostě těch subjektů je ve finále strašně moc a nejvíc koaliční, že jo, tak jsou ty nejhorší strany, který prostě se tam jakoby mermomocí chtějí dostat, jo, ať to jsou ty Spolu a Piráti ze Stanem, jo, tak to je prostě tragédie. A jako jim samozřejmě přisuzujou víc, protože jsou miláčkem mainstreamu
a v té koalici přece jim musí dát trochu víc, aby to vypadalo, že jo. Jo. Přece nemůžou být jako na nějakým pokraji volitelnosti, i když jsou v rámci koalice. No, takže, takže uvidíme, no já jsem na ty volby, já jsem na ty volby taky hodně, hodně zvědavej. A zaregistroval jsi, prosím tě, tu zprávu s tím předsedou ODS, s Fialou, jak pomáhá těm barmským ženám a podobný? Ne, to jsem nezaregistroval. Ne, já jsem zaregistroval. Jsi nezaregistroval, tak někdo vypustil jako samozřejmě pravdivou informaci, že právě onen Fiala, předseda ODS, tak má na hrbu prostě několik, teď nevím, jestli desítek neziskovek, ano, který v podstatě jsou spící mrtvoly, mm-hmm, jo, ale stát jako tak jako hojně dojí, jo, o peníze. Takže pak je třeba paradoxem to, že on má nějakou neziskovku na pomoc barmským ženám. Jo, já nevím teda, čím on jim jako pomáhá barmským ženám, jo. Myslím, že kdyby pomáhal českým, moravským a slezským ženám, tak udělá daleko více práce než někde v Barmě, jo. Nevím teda, ten styl pomoci, jestli jim pošle pohled na Vánoce, nevím, jo, jakým způsobem. Ale na tu jakoby činnost tak jako spotřebovává desítky milionů korun. Tak to je pěkný. Já akorát vím, že Fiala teda teďkon strašně naštval LGBT aktivisty a neziskovky. Protože se někde vyjádřil veřejně, že teda jako nezrovna lichotivě k manželství pro všechny, takže mu to dávají teďkon pěkně, jak se říká, sežerat. Což se mi zase na jednu stranu líbilo, ale je to samozřejmě jenom takový gesto, kdy on chce nalákat voliče, řekněme, z toho konzervativního křídla, jo, takže tam bych tomu nějakou moc velkou váhu jako nedával, ale pobavilo mě to aspoň minimálně. No, takže jinak mám takovou ještě jednu smutnou zprávu docela dneska. Prezident Miloš Zeman bohužel podepsal ten zákon, tu novelu zákona o sociálně právní ochraně dětí, takže bude na příští vládě a na příštích, řekněme, stranách, které se dostanou do parlamentu, aby prosadili a prosazovali buď to pozměňovací návrhy k tomuhle tomu šílenému zákonu, nebo aby navrhli další, řekněme, novelu, protože tenhle ten zákon je opravdu velice špatný. My jsme to tu s Vladimírem rozebírali, si myslím, dost podrobně a nemůžeme to nechat samozřejmě uspat, takže to jenom okrajově, tedy mimo dnešní téma. Já si myslím, že k němu se to asi ani vůbec nedostalo, tato informace, jinak by s klidným svědomím určitě tenhle zákon podle mě nepodepsal. Jo, a když jsem to tak nějak poslouchal, nevěnoval jsem se samozřejmě tomu zákonu, nečetl jsem ho nějak zvlášť, jo, ale hrozím se toho, aby prostě opravdu to nebyl nějaký bar never net a la Česká republika. Jo. Neinspiroval se jako v Norsku, že jo, když unesli v podstatě český občany, myslím tím kauzu Michálkových, jo, že ačkoliv ten problém byl, kde chtěl, jo, jestli ta rodina fungovala, nefungovala, tak podstatnější je to, že ty děti, který vlastně bar never net odebral, tak byli občani České republiky. No. A Česká republika prostě tady absolutně selhala, protože nedokázala v podstatě ochránit svý vlastní občany v cizí zemi, jako je Norsko, který si vlastně jakoby s dětma nakládalo, jak ono uznalo za vhodný. Jo, pak tady je nějaký rádoby příběh pohádkovej o výbuchu ve Vrběticích.
to jako česká strana okamžitě vyháže ruský diplomaty, já nevím koho všeho, i personál pomocnej, ale aby se zastali vlastních občanů, vlastních dětí, tak to prostě na to opravdu v uvozovkách ty koule nemají, tak já jako nevím, co se děje. No, je to, on ten problém je tam samozřejmě dlouhodobý a ono vždycky, jak se říká, když jde o obyčejného občana, tak stát je až na posledním místě. Tak, vážení posluchači, telefonní číslo do studia 605 767 791, můžete nám volat nebo posílat i zprávy, máme ještě 8 minut do konce vysílání a těchto 8 minut je určených zejména a právě pro vás, takže ještě jednou 605 760 791. Tak, Jirko, ještě jsem se tě chtěl zeptat, já jsem se chtěl vrátit k tomu tématu, o kterém jsme hovořili v té první části. Myslíš si, nebo vidíš tady nějakou cestu, kterou by se měli, řekněme, právě zejména naši politici vydat, aby se zbavili té, řekněme, zátěže spojený s tím Green Dealem, s tou, řekněme, energetickou krizí a podobně? Kromě teda vystoupení z Evropské unie? No, ono totiž to setrvání vlastně v Evropské unii tak je v podstatě alfa omega toho, jo. Pokud my jako členové Evropské unie se k něčemu takovému jako je Green Deal zavážeme a pak jako ho nebudeme chtít plnit, tak samozřejmě to pro nás znamená obrovský sankce, které možná budou ještě daleko, daleko horší, daleko sáhlejší než ten Green Deal samotný. Takže pro nás opravdu jakoby to gro nebo to hlavní, tak je v podstatě jako zbavit se Evropské unie, protože Evropská unie není pro nás něco, jako co by nám něco přinášelo. Jo? Naopak, jo? Nás Evropská unie drží za nohu a my prostě ji táhneme nějakým způsobem za sebou. Jo? A těch peněz taky samozřejmě se to úplně, úplně obrátilo. My přijímáme z Evropské unie daleko míň, než do ní v podstatě vkládáme. A to vůbec jakoby nepočítám ty dotace, které se musí vracet. Takže pro český politiky tak rada je opravdu odejít z Evropské unie, nebo minimálně teda zbavit se Lisabonské smlouvy, zbavit se prostě těch nějakých smluv, který tam uzavírají o nás bez nás, protože my o nich ani nevíme. Bůh ví, co tam všechno už jakoby dohodli. A určitě stát směřovat prostě k soběstačnosti. Ano, měl si pravdu v tom, že opravdu máme ty prostředky na to, tu energii si sami tady vytvářet. Tak prostě držme se toho, co máme. Máme tady telefon, tak já ti, Jirko, přeruším. Jo. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, já vás zdravím, tady je Mirek východní Čechy a já bych měl takový dotaz, jestli jdeme tomu teďka třeba jako v Německu, není samozřejmě, to by se s těma jako volbama také určitě aktuální téma vlastně migrace, to znamená určité jako problémy s no-go zónama ve velkých německých jako městech. Pokud třeba ano, tak v kterých vlastně v německých městech je ten jako problém s těmi migranty největší, že mě docela jasně zajímalo. Takže děkuji moc zatím za odpověď a budu poslouchat v rádiu. Hezký večer. Jo, děkujeme za zavolání, pěkný večer. Tak já tady nebudu jmenovat města, ono těch měst je řekněme docela hodně. Ono v každém velkém západním, zejména městě, je ta situace, co se týče například ty vysoké kriminality a podobně, podobná, ať už je to Kolín, ať už je to Berlín, ať už je to
Stuttgart, ať už jsou to prostě jiný města, Dortmund můžu zmínit taky. Co se týče té migrace v tom Německu, tak v současné době je to horký brambor i pro tamní politiky, protože nikdo nechce veřejně říct, že by si rád zopakoval rok 2015. Takže samozřejmě tady z toho úhlu pohledu je hlavně tlak tedy z řad veřejnosti. Tady ještě můžu připomenout tu zprávu, kdy německý vládě se povedl ten husarský kousek, kdy teda posílali ty armádní letadla Bundeswehru do Afghánistánu, odkud přivezli i několik desítek již dávno vyhoštěných Afgánců, kteří měli za sebou peprnou minulost, ať už to byli řekněme kriminálníci, kteří byli vyhoštěni kvůli tomu, že měli sex s dětmi nebo problémy s obchodem s drogami, násilnou trestnou činnost a podobně. Takže tohle to se německé vládě opravdu skutečně v uvozovkách povedlo. Ta migrace se přesunula, spíš bych řekl, politicky na Evropskou unii. Jak říkám, hlavně před volbami jsou němečtí politici docela v tomhle tom dost zdrženliví a opatrní. Uvidíme, jak ta retorika bude pokračovat právě po volbách. Tak, Jirko, jestli ty k tomu něco chceš říct? No, já teda jsem koukal na nějaký, nevím jestli průzkumy německý, a docela mě překvapilo, že právě třeba ta AfD tak je v podstatě tady v tom Sasku, jo, nad náma, tak tam docela jakoby triumfuje. Přitom si myslím, že tam jsou asi ty problémy možná s těma migrantama nejmenší. A tam, kde vlastně na západě, jo, tak jsou v podstatě jako problémy největší, tak tam ku podivu za stolik jako takovou podporu silnou nemá, jo. Taky tam má samozřejmě, ale není to úplně jakoby výhra. Protože oni, ty západní Němci, tím, že si jsou za těch desítky let zvyklí na Turky a vůbec na různý tyhle ty menšiny, tak oni si na to, jak se říká, zvykli a jim už je jedno, jo, jestli se bezpečnostní situace zlepšuje nebo zhoršuje, jestli tamhle někde někoho někdo zabil nebo nezabil, jo, no tak, ale tohle to jsou jejich odpovědi, vždyť to je normální, to už je tady desítky let, tak jako proč bychom, co je na tom špatného? No to, že tady někoho zabili, no tak dyk přece byla akce a tam lidi nosili kytičky, tak dyk to bylo hezký, tak jako co bychom na to měli, jo, takže tohle to je ta západní mentalita. Tak. Okřejmě. Tak, my se musíme rozloučit, já